Zdravíme čtenáře Želpage z mezinárodního železničního veletrhu Inotrans 2016 z Berlína. Já jsem Aleš Petrovský a spolu s mými kolegy vás budeme provázet touto skvělou železniční výstavou, tímto veletrhem, který je unikátně jedinečný v celé Evropě. Co vás tady čeká? Máme tady 3000 vystavovatelů, 123 vozidel na 3,5 km výstavních kolejí. To je prostě skvělý. Mými tajnými tipy jsou jednotky CityJet pro rakouské dráhy a jednotka Passat pro PKP Intercity, kterou vidíme přímo za mnou. Během celého veletrhu si projdeme jednotlivé jednotky, ukážeme si jejich výhody i nevýhody, jejich vybavení a to, jak vlastně výroba jednotek postoupila od minulého veletrhu. Můžeme si ovšem všimnout, že nám tady taky něco chybí. Plzeňská Škoda Transportation zde měla vystavovat vzorovou část jednotky pro expresní regionální vlaky mezi Mnichovem a Norimberkem. Ovšem z důvodu zdržení při výrobě se nám zde ukazuje pouze hnací vozidlo těchto expresních regionálních vlaků. Veletrh Inotrans není jenom o novinkách. Můžeme zde vidět vozidla, která už jsou nějakou dobu v provozu. Jednotku Passat pro vlaky PKP Intercity, vysokorychlostní jednotku Velaro pro turecké železnice, jednotku CityJet pro příměstskou dopravu kolem Vídně a v neposlední řadě českým cestujícím známou jednotku PESA Link pro regionální dopravu v Německu.